Vážení diváci, dobrý večer. Je pondělí krátce po 8 hodině nebo zhruba 8:30, což pro mě znamená výlet do budoucnosti nebo poznávání světa mladých. Já někdy nestačím zírat, jo, a věřím, že vy taky. Čím vším se dneska lidi baví? Že jo, Kubo? Ahoj, Jakube. Je to tak, je to nová doba, zábava se posunula, rok od roku se posouvá. To je Jakub Jíra, můj spolumoderátor, až jeden ze šéfů Clash of the Stars. To ne, úplně, spoluorganizátor. No tak dobře, tak jsi hodně viditelná tvář Clash of the Stars. A my tady s Jakubem si zveme mladý lidi, nebo ne, tak úplně mladý, abyste neměli pocit, že je to 18-letý lidi, který ale hrozně baví mladý lidi. Koho si mi dneska přivez? Mirku, dneska tu máme hlavní hvězdy Clash of the Stars 6, to je Dolary Plzňako a pomalu Snakesy, prostě dvě ikonické tváře. Buďte zdraví, zdravím všechny, zdravím diváky, zdravím mi přátelé a všechny, zdravím Lukáše Raymonda, Honzu Bendíka, mýho kauče Rytmuse, kamaráda, zdravím moji rodinu a všechny ty, kteří mě podporují. A Marka Podnikatele. Hele, kluci, to, že účinkujete v Clash of the Stars, nebo teda zápasíte v Clash of the Stars, to Kuba říkal, a co děláte? Tak Snakesy. Tak já jsem teďka začal, jakoby asi 4 roky naspátek vzniklo vtipný videjko, čistá improvizace, pomalu Snakesy, tady s Johnnym, s Davidem, tady se mnou je, tak jsme natočili takhle. To diváci nevidí, ty jsou zákulisí. My jsme zvali vaše podporovatele, ať jdou účinkovat s vámi, nebo ať tady s náma společně, ale nechtěli. Ale přiznám se, že tolik podporovatelů tam ještě nikdy nepřišlo sem, jo. Jo, tak... Jen tak, jako zhruba 20 lidí sem přišlo vás podpořit, to je dobrý. Tak jako ta organizace, jako nebo to zaměstnávání kolem mě asi prostě ten počet vyžaduje a... Jak říkám, založili jsme takhle první vtipně to videjko, pak na to na sílu jsme natočili druhý. Chytlo se to, já jsem tím pak dostal od Lesyho přímo pro Genetra celé organizace Clash of the Stars, jsem dostal jakoby nabídku přímo do zápasu, vyzkoušet si to v plném provedení. A trénujete jako ano, tak mám dojo v Chodově u svého kolegy Made. V Chodově u Karlovy Varu. U Karolí Varu, přesně tak, Chodov mezi Sokolem a Varama. To jsme skoro rodáci, já jsem z Mariánek. Vidíte, ale... to tam je hotelovka, pěkný holky jsou tam. Mariánky jsou fajn. Jo. Dolary a vy? No já jsem z Plzně. Jako představte se mi. No. Já jsem Dolary Plzňako. A co se týče Clash of the Star, strašně jim děkuju, že mě do toho, jakoby ta organizace jako vzala do toho, svýho jakoby zápasu s Carlosem Bendou, jak jsem ho vyzýval. Děkuji strašně tady Speakersovi, Tipkumu a Tomáši Lesimu. Jsou to i moji kamarádi. A vy jste válečník. Vy jste jako válečník, takže máte něco společného s bojovými sportama, nebo je to jenom for? Ano, já vám k tomu něco řeknu, jak jsem k tomu přišel. Jako dítě od 3 let, ano, jsem se koukal na televizi a jak tam jsou ten ty Jackie Chan a tuhle Jet Li a tuhle ty slavný herci, tak jsem jako dítě na to koukal a na tyhle ty mistry a jakoby mě to tak vzalo, že jsem si to vzal i do srdce a stalo se to. My to natáčíme před Clash of the Stars, ale budeme to vysílat až po Clash of the Stars, takže diváci, kteří teď se na nás dívají, tak ví, jak ten zápas dopadl s tím Bendou, jak jste říkal, ale my to teda nevíme a prý budete 3-1. Je to tak? Je to tak, ano, každý... Ale on si stoupne zádama do klece a bude okolo sebe mlátit, jako chcete porazit. Ne, my jdem po jednom. Je to takhle? Po jednom jdeme. Každý na 3 minuty. No. Ano. A vy děláte tak kung fu a on je ale ano, zápasník. Já dělám kung fu, já ovládám všechny bojové sporty, karate, jiu-jitsu, jako všechny bojové sporty a já se to učím v lese, já trénuju v lese a čerpám energii a sílu z kytek, ze stromů. Jo. Já mám takového bojového ducha, že to čerpám celý jako z přírody. Dneska to tady vypadá jako trochu zvláštně. Dneska to bude hodně bojový, v bojovém duchu se to ponese ten dnešek, což je správný, blíží se Clash. A blíží se Clash, teda on se blíží teď, ale diváci už budou vědět, jak to dopadne. Uděláte tam nějakou show? Tak mi tam něco ukažte, kluci. Tak já myslím, že tady můžeme něco nacvičit, jakože ukázat, jako já jsem si připravil takový tutoriál menší, jmenuje se to Osaka, takže stoupnete si takhle, zapřete se a jenom dáváte najevo kolena, jo?
a tím vlastně zakrajete, pěkně se zabalíte, pěkně pohrajete si s chlapem, máte 2-3 minuty, pěkně se zabalíte a udeříte, jo? Tady pan z Bystr, já nevím, jestli mi bude oponovat, může tak bejt, ale... Nehodláte se tady poprat? Ne, tak určitě ne, já jsem to pobral jako, jakoby, jako jak říká ten zpěvák Jiga, co naspíval ten videoklip s tím Elninem, takže to pojal prostě tak nějak po vojensku a prostě jak se sluší a patří. Hele, dolary a vy? Já bych vám taky mohl ukázat třeba tygra. Tak. Ukáž tygra. To jo. Můžu vám ukázat ještě i opilou opici. Opilou opici? A bude to stačit na toho kotlára? A byl bych velice rád... Ne, na kotlára, na bendu. Byl bych velice rád, kdyby jsem vás aspoň naučil, pane Soukup, kudlanku, aspoň ten postel. Ne, dolary, dobrý. Dobrý, dolary, tak to takhle necháme. Já jsem dneska na styli, abych to určitě nezvládl. Postoj byste zvládl. Tak jo, tak uděláme postoj. To jsem ještě nezažil. Kudlanka. Takhle? Takhle s tím prsty nahoře. Jak? Prsty takhle. Nahoře. Jo. Takhle. Tak už to umím. Jo? Jo. Tak. Velmi dobrý. Tak super. Hele, a jsou to teda reakce. No já jsem překvapený teda z výběru hostů. Jste takový svérázní kluci. Na tom si asi stavíte svoji popularitu. Tak pro mě je to třetí turnaj, natočil jsem nějaký podcasty, měl jsem i vystoupení přímo tady v Praze ve Stormu. A co to je Storm? To je disco klub, jakoby, a jako asi kapacita je 1500 lidí, což mě překvapilo. I na Prahu je to docela dost, si myslím. Pozvání jsem neodmítl, udělal jsem show, užil jsem si tam obsluhu a pozdravuju. Hele, tak něco teď, Kubo, ukážeme. Jsou to reakce. Tak jo. Ukážeme nějaký videa, budeme to komentovat, co to bylo a tak. Hele, vybírá to... Kuba. Já nevím, co tady pouští. Já jsem vždycky na tenhle pořad jako připravený se jako bavit, jo. Protože já nevím, kdo sem přijde. To je první věc, co se dozvím ráno, koho Kuba sežene. A pak vůbec nevím, co se tady budeme povídat. Dneska mě bavíte teda. Dneska to bude sranda. Tak první video, co tam je? Máme první reakci a to je reakce na úvodní video Snakese, kterým se proslavil, že jo? Jo. Řekni, o co vlastně šlo. Tak legendární takhle jakoby situace a hlavně ten čas, nebo vlastně ono pršelo, tak to byl takový nečas, jo? Ale natočili jsme prostě krátký bojový videjko, vtipně podaný a prostě improvizace a tak v tom byla síla. Tak se na to podíváme. Jdem na to. V tom byla síla. Ore, já to jsem vypustil bazilička. Ore, já jsem Hagrid. A můžete mě s***, ty p***, hezky. O, mistřík na telefon. Ty jsi otevřel co? Tajemnou komnatu. Hej, dobrý, pomalu, Snakesy. Hezky. Ty jsi otevřel tajemnou komnatu? Ukaž jako ptáka, nějakýho orla ukaž. Orla. Hezky. To je ono. Udělej ze sebe pakárnu teď. Ty p***o. Hej, dobře. A kolik to má zhlédnutí? Hele, ono hodně lidí nahlašovalo to video, to se nějak smazalo, pak to zase naběhlo na různý účty. Kdyby se mělo sečíst všechny ty zlinutí dohromady, protože ono to reuploadovalo, tak miliony. A to jste byl něčím nastřelený, ne? Ne, to bylo na popud vlastně mý mamky, která vlastně, já jsem dělal dřív do praček, jako normálně jako, jsem obchodoval s pračkama. Jo, obchodoval s pračkama, Mamka mi dala jakoby prvotní kapitál, já jsem to rozjel, už to nešlo zastavit, pak jsem zbankrotoval. Úplně vlastně jsem se dostal do minusu a teď se pomalu už vlastně... Jako, že koupím pračku za 10 a prodám za 7. No, i za míň. No, to je dobrý kšeft. Jo. Tak to komentuj. Tohle video vás jako přivedlo udělat nabídku z Clash of the Stars. Já musím říct, že Snake se miluju prostě. On je tak zábavný, že já to vidíte, já se furt směju, no.
Byl to jeden z těch důvodů, no, proč jsme se vlastně Snake se našli. Pak jsme se skontaktovali, sešli jsme se. Hned jsme si sedli na schůzce a věděli jsme, že Snake je ten pravej, tak jsme mu hned dali jako prvního soupeře Tadeáše Veselýho před rokem, no. To jo, a to měl o 40 kilo víc, každopádně. Právě ten jsem chtěl říct, že je dvojnásobnej, ne? Ano, tak jako měl o 40 kilo víc, ale byla to prostě exhibice a my jsme tam ukázali prostě dobrou show. A kvalitní zápas. Kubo, víš, co mě začíná bavit? Představa, že uděláme s tvýma influencerama nebo s hostama, který tady jsou, tu reality show. Jako musíme. To jako Like House, já bych něco takového udělal. Tohle by bylo lepší, to by bylo tisíckrát lepší. Jste zábavný. Tak hele, tak další video, co tam máme? Další video máme tentokrát reakci na mistra Kudlanku, neboli Kung Fu Sifu. To už umím trošku. No. A trošku. Jo. Podíváme se na základní pohyby Kung Fu, které jsou. Tak se můžeme na to jít podívat. Everybody was Kung Fu. But they fought with expert timing. There were funky China men from funky Chinatown. They were chopping them up, they were chopping them down. It's an ancient Chinese art, and everybody knew their part. To je přímo umělecky udělaný, jo. Ten tygr tam nebyl doopravdy. Ten tam je dostříhaný. Tygr? No, tam byl tygr. On byl dopravdivý. Opravdu? Opravdu? Já myslím, že nebyl, já musím protestovat. Já to vypadalo spíš dostříhaný, ne? Co tam dodali? Já si taky myslím, to byla koláž jako Hele, a v tom kung fu jsou nějaký soutěže, ne? V tom kung fu? No? No tak ne každý dneska ovládá originál kung fu, jo? Většina lidí si dneska na to jenom hraje, nebo to ukazuje, ale nemají to jakoby přímo naučený jako z Tibetu, z Číny, jo. Já jsem tam byl jakoby, bylo mi 25 let a mě vyučoval jako můj sifu, chan, mistr, jakoby, ano. A on už teďka by mu bylo 131 let, dej mu Bůh lehkou zem, on už tady není. No a to je originál kung fu, jak Bruce Lee a Jackie Chan a tak, to je jako originál kung fu. Já se v to nevyznám, se přiznám, takže to nedokážu ohodnotit. No tak já vám budu věřit. Jo. Ano, já tady teďka právě budu otevírat jakoby školu MMA a kung fu. Jo, to se je dost daleko od sebe teda to. Ne, tak jedna velká jakoby hala, škola a na druhé straně bude MMA, kickbox a tuhle ten styl, jo, a na druhé straně bude učit můj trenér Tomáš Polák, no, ano, a já tady budu vyučovat kung fu. Dobrý, Kubo, co tam říkáš v tom videu? No za mě super a já myslím, že bychom na to mohli navázat ještě jednou, že bys nám tady Dolary předstoupil a ukázal ještě pár takových základních chvatů. Kudlanku si neukázal třeba. Jsme se učili kudlanku. Kudlanku jenom postoj, ano, jsem ukázal, ale já ještě ukážu kudlanku, a protože mě strašně milujou děti a rád bych ji teďka ukázal i dětem. Dobře. To je, pro mě je to teda tenhle pořad, Kubo, jako výlet do budoucnosti. A obuj se do toho pořádně. Neutečte nám ze záběru. A teď, kdybychom to mohli porovnat, že by Snakes udělal, ty jsi taky dělal takový kung fu chvaty. Takhle, normálně přijdete, takhle jsem ho napálil. Bacha na kameru. Jo, takže asi takhle. Bacha na kameru, ať nám to tady nerozbijete, ale no. To nevypadalo moc boxersky. A tak jako je to hlavně, dá se říct, volnej styl z ulice, jo. Já jsem člověk, který vlastně nekouká, co může být v krabici. No, protože to bylo hrozně pomalý, to by od boxera to tam přiletělo. Takhle jsem dal. Takhle, já myslím, že to vás tak pomalý nebylo. Styl. Kluci, neblbněte, mně už se nepřijde nikdy žádný politik po výletu do budoucnosti. Mimochodem, Snake umí napodobit i zvuk formule.
Jo, tak to je legendární, je to stáj Jaguar. Já to neznám, stáj Jaguar, a to je třeba rozdíl proti Mercedesu. Tak je tam, byl tam legendární pilot Irvine, je to člověk, který prošel rakovinou, ale frajer, dostal se z toho. Já ho uznávám jako pilota a jako sportovce celkově a můžu udělat zvuk na podobeniny formule. Kubo, vy mi dneska dáváte, mě už se nikdo nepřijde. Ale ten pondělní večer se stal docela legendárním, lidi na to koukají, jsou hrozně zvědaví jako na zábavní lidi, kteří sem přijdou. Vy jste odkojený sociálníma sítěma, že jo? Že chcete dělat prostě co největší vylomeniny, abyste přivolali pozornost lidí. My televizáci, takový ty starý už, jo, tak jsme takový jako seriózní. Máte úroveň. No ne, no tak jsme takový seriózní, ale nová doba je nová doba, no. Tak čím větší blbost na YouTube jako dáte, tím větší to má sledovanost, no. To je dobrý. Snakes, jak jsi to dělal to s tím? Tady mám Šumiho. Jo, tak samozřejmě mám jakoby Šumiho, pořád myslím na něj. Dá se říct, že teď jsem nedávno četl... Na Schumachera, že je stále v komatu, jeho brácha, ten teďka má jakoby ve stáji nějaký klimatickou prostě jakoby pauzu. Nechápu, jako co jsem si tam dočetl, nerozumím tomu trochu přesně, ale já jsem chtěl jenom říct, že vlastně kdo si hraje nezlobí, prostě něco dobře děláme. Ale máme další video, podíváme se, co tam máš. Jdem zase na video, na reakci na Snakes, a to je tentokrát na velmi vyhrocený Before the Clash, který byl velice legendární, až uvidí diváci, co se tam stalo, dají mi sami za pravdu, a to je mezi Snakesem a Simonosem, tak se na to pojďme podívat, co se tam dělo. Takrát jsem prohrál, baví mě to prostě, jo, že mám takovýhle kurz, jako nebaví mě ty prohry, a letím z co? Pojď. Hele, a to jste jako byli vyhrali, jo, nebo? Ne, tak byli jsme v náladě, protože já jsem hlavně se s přítelkyní pohádal, protože ona strašně žádlí, vidí fanoušky, faninky hlavně a žádlí, takže se musel opít. Takže byl opilej a teď se to tam takhle rozjeli. Ano. Ale ono to teda na sociálních sítích jede, ale kung fu to neschvaluje, ne, tyhle věci? Kung fu, kdyby to viděl můj mistr, tudlensto, dej mu Bůh lehkou zem. On jedou vodu. Tak on by to nezvládl, jakoby. Jakoby on by to on by se tam, na to tam nemohl. Se pije voda. O, tam ano. Se pije voda, přesně. Tam je to úplně ten styl života, úplně něco. Snakes by řekl, je to zdravý, ale není to dobrý, že jo? Ano, no. Přesně tak. Co prostě láká, není dobrý. To je úplně jiný styl života, tudlensto, ta Čína, ten Tibet. Kubo, k tomuhle. Ne, k těmhle show předzápasovým, jo, protože vy tím jako přivoláváte obrovskou pozornost před tím zápasem, aby lidi prostě se koukali, aby si koupili to předplatné nebo koupili si lístek do haly. Bez těchto těch vylomenin by Clash of the Stars nebylo Clash of the Stars, jo. No, ale je to tak, no, my jsme taková neortodoxní organizace, zatímco všude prostě to promo je spíš taková omáčka okolo, že jo, to vedlejší, tak u nás to promo je to nejdůležitější a pak samozřejmě gala večer je taky to nejdůležitější, ale ty fajty jako takový už jsou taková jako třešnička na dortu. Ty lidi prostě u nás milují, no, hlavně to promo. Tu show okolo, já se na to těším. Jak říkám, my to natáčíme jako před šestkou, šestka to je, Clash 6. Clash 6, dva dny před Clashem 6. Nechal jsem tam pěkný lístky nějaký, abych byl blízko. Máš tam 4 lístky, krásný výhled, uvidíš Dolaryho i Snakese, jak se budu fandit, kluci. Kluci, pak musíte poděkovat po zápase. Samozřejmě. Já jsem vám zapomněl vzít dárek, měl jsem pro vás dárek. Ne, to fakt není potřeba, to je dobrý. Bylo to ředitelské pero, ale nechal jsem ho doma, omlouvám se. Mě tady Kuba přemlouvá k zápasu. Já bych vám taky, pane Souku, moc krát poděkoval, že jsem tady u vás. Já vás rád vidím, já jsem otevřený všem novým.
já děkuji, že jste přišli. Ne, já jsem otevřený všem novým zážitkům a mám rád lidi, jo, a mě hrozně baví různorodost, jo, jak je každý jiný. A tady tenhle pořád mě baví, protože je každý úplně jiný, jo. Nikdo se na nic nehraje, což je zajímavý. Jo, když přijdou do televize běžní hosti a tak se snaží stylizovat do nějaký seriózní role, jo. A tady kluci a holky od Kuby, vy se nic nehrajete, mě to jako baví. Já mám rád lidi, no, lidi hrajou. Děkuju. Hele, Kuba mi nabízel taky zápas v Clash of the Stars a já jsem teďko měl jako blbý období, tak jsem začal bouchat, Kubo. Začal jsem trochu trénovat a možná to ještě stihnu do toho února. Jo. Možná, čověče, jo, no, já jsem myslel... Dává svému jako mýho žáka. Myslel jsem si, že jsem na to hůř, ale začal jsem trochu bouchat a jako myslím si, že to nebude jak hrozný, možná to stihnu ještě, no. Tak super, to rád slyším. Mám ti vědět tak za 14 dnů, za 3 týdny, no. To je trošku pozdě, no. Já vím, no, rychleji to nešlo. No, a to by mohlo jít rychlejc, viď? No, to by mohlo být rychlejc. No. Ale Kubo, co tam máme dál? Další reakci tam máme na Dolaryho, když poprvé veřejně předvedl své kung fu v Clash of the Stars. Tak se na to pojďme podívat. Třetím soupeřem Carlose Bendy na 6. gala večeru Clash of the Stars bude Dolary Plzňák! Představení zápasníků, bojovníků, to je bomba. To, já to odhaduju na co? Scéna za 2 miliony, za 3? Možná to, víc. Ne. To se dá všechno udělat jednoduše, ale už to jsou prostě nějaké zkušenosti, no. Už to děláme dlouho, takže už to umíme plavat, no, v tomhle tom. Hele, a věříte si na něj, na toho Bendu? No to jasně, jinak bych tam ani nevkročil, nebo bych tam nešel, kdyby jsem si na něj nevěřil. Já hodlám jakoby uspat, jakoby kudlančím stylem, ano, a jeden úder, protože teoreticky člověk má na sobě, ani o tom neví člověk, hodně zranitelných bodů dneska. Lidi o tom neví, protože lidi, když jdou do fajtu, tak jenom boxují a snaží se člověka jakoby ublížit mu jenom do pusy, jako do hlavy. Oni myslí, že ho, když mu dá někdo bombu, že tam omdlí, nebo prostě ho spacifikuje tím, že mu dá ránu na obliče, ale není to pravda. A vy ho kopnete do kolena? Ne. Ne, člověk má na sobě určitý body, jak člověku mu ublížit. Já vím, který bod, kde je a udělám mu prostě jeden úder a on mi tam jako by omdlí. To bylo dobrý. A mě teda baví ještě jako moderátorská, nebo jak tomu říkáte, konferenciéři, moderátoři. No, lidi nás tam pasují do takový jako role moderátora, promotéra, nebo respektive slovo promotér má víc významu v tomhle případě, jako že my jako promujeme a propagujeme ten event. Ne, mě baví Kuba a Tomáš, jo, protože Tomáš je jako úplně multifunkční, jo, dokáže si tam zahrát prostě tyhle, jak Michael Buffer, to vyvolávání do ringu, umí boxovat, umí MMA, umí úplně všechno na to, kolik vám je kluci teda jako klobouček, no. Tak díky. Ale to je dobrý, Kubo, co tam máš? A další tam máme reakci právě, jak jsme už zmínili. Snakes měl první zápas s Tadeášem Veselým před rokem na 3. turnaji a teď si dáme reakci na jeho zápas úvodní. Tak pojďme na to. K něčemu budou. Zápasy tady, začínáme. A jdem. A Tadeáš otevřel. Od Tadeáše Snakes šel k zemi, ale otočil tu situaci nahoře. Tadeáš nečekal. Prvé kolena do protivníka. Snakes tomu tam namasíroval žebra, ale Tadeáš to dobrá práce. Tady se projeví ten váhový rozdíl, no. Toto to skládat k zemi nebude jen tak. To byl hrozně divoký začátek. Tadeáš trefil hned první zadní hák, po kterém šel Snakes zemi a opět. Push kick. Neskutečná půl minuta, plná akce. Teď se to trošku ustálilo. Se vypořádal s tím prvním hákem dobře, ale ten loví ten zadní hák, zadní capak, chce trefit a ukončí zápas jedním úderem. A round kick do břicha. To sedlo. Píš trochu do loktu.
chodíš bez úderu, jsou tam honil bez úderu. Jo. To bylo bez úderu a když to bylo, tak to bylo pomalý. Jak to nakonec dopadlo? Byl to první zápas, já jsem prohrál ve druhém kole, jsem vlastně dostal ránu několikanásobnou. Máš ruce dole a chodíš jako dopředu bez úderu, to nemůže dopadnout dobře. Byl to první zápas, jako já jsem se prál jakoby spíš na ulici, tam je to jinak. Jo, bohužel, tady až byl prostě lepší, převedli jsme show. No, a tak on byl uvolněnější, on byl uvolněnější, trošku mu to tam lítalo, ty máš srdce, to bylo vidět, ale... Připravil se. Promiň, že jsem tě začal tykat, ale máš pohodě, srdce, pohodě. Šel si po něm, ale bez úderu, teď už to bylo lepší. Tak já myslím, že ten soupař už není zase takovej, každopádně s Tadiášem mám v plánu pak jakože odvetu, když zhubne jakoby aspoň trochu do mý váhy, aby to mělo trošku cenu, aby to nebylo prostě ta váhová prostě přesila, aby tam takhle nebyla. Ale je to před zápasem, tak to, co jsem viděl, jako ruc nahoru trochu. Když jdeš dopředu, musíš s úderem. Jo, nemůžeš tam zůstat stát. Nemůžeš tam zůstat stát a čekat, co dostaneš. Já ti radím před zápasem. Když jdeš dopředu, musíš s úderem. Dobře. Když zůstaneš stát, tak se musíš aspoň trošku hejbat, jo, abys to nepochytal. No. Tak dobrý. Je to tak? Jo. Co tady mistr Kung Fu na ten zápas? To byl můj komentář tady k tomu, jo, co jsem viděl. Jako, máte dobrý komentář. Dobře a pravdivě jste se vyjádřil, jako kdyby měl ty ruce tady nahoře, tak by to bylo ještě lepší, no. No, Kubo, co tam tak máme? Dalšího tam máme reakci na trash talk mezi Dolarem a Carlosem Bendou, což je jeho aktuální soupeř na Clash of the Stars 6 na naší tiskovce. Prvním mým slovem by se chtěl představit sem Doláry Plzňako a chtěl bych poděkovat tudlenství jakoby společnosti Clash of the Stars, že mě přijala a mýmu Tomášu Polákovi, mýmu trenérovi. Ptej se. Přesně tak. Ty máš tady velké množství podporovatelů a fanoušků. Ano. A ještě větší samozřejmě všude po republice. Čím ses tak proslavil? Čím jsi ty fanoušky získal? No tak... Mě znají hodně olaských Romů, ano. No a jelikož já jsem cvičil od malečka, od mých 3 let dělám kung fu, jo, tak mě zaujal tady ten pán Carlos Benda a začal jsem ho vyzývat na souboj, protože vím, že v médiích, na sociálních sítích, že má jméno a obzvlášť tady jakoby v Clash of the Stars. O, tak jsem si říkal, že ho zbiju, protože on se neumí prát, ani mu to nesluší. On je ten, jakoby ten strom, jestli jste viděli Mrazíka, jak tam utíkali ty stromy. Já jsem viděl Carlose, jak tam dělá ty lapy, jak mu drží ten jeho trenér. Já vám to klidně ukážu. A víš, co je sranda? Že všechny 3 vás na tomhle porazím. Jo. No tak teď, když se diváci dívají, tak už ví, jak to dopadne, no. Ale bacha, on je jako silnej. Já jako nebyl ohled jako... na to, že velký je, že má sval, že je silnej. Protože kdyby jsem se na to díval, tak by to potom, jakoby... Já se neumím vyjádřit, já nechci nikoho urazit, ale kdyby jsem na to opravdu jakoby koukal, tak to se nedá, prostě to by neexistovalo kung fu a potom by nešel třeba žádný bojovník do boje, kdo by třeba někdo větší a silnější. Držet se od něj dál, protože on půjde přes úder, on si myslí, že že nemáte úder, on půjde přes úder a pokusí se to prostě... Jako strhnout na zem? Ne, pokusí se to ukončit úderem na hlavu. Na hlavu, no to se budu bránit, já budu mít ruce nahoru. Ale koukat se a musím sledovat ty jeho rány. Kolik váží? Carlos? Benda má kolem 110. On teď zhubnul, Carlos říkal 102, 103. No to je jedno, ale tak mezi 100 a 110, on když se do toho opře, tak je to rána, no. No jasně, no. Je to rána, ale on to nestačí jakoby udělat. Carlos, protože já to číhám očima, Číhám veškerý údery, on se bude... Ne, dobrý, já pojď, když jsem tady komentoval Snakesovo zápas, tak jenom říkám, dal bych se na něj bacha, držel bych se od něj daleko a chodil bych pro jednotlivý... chodil bych pro jednotlivý údery a zkusil ho někde nachytat, no, ale nebudete to mít lehký, no. No, ale já, když se s ním teďka sejdu, tak on ode mě
nebude, protože on i říká na svých tiskových konferencích a všude po médiích, že neví, co mě ode mě čeká, nebo má očekávat, protože doopravdy většina těch... Podle mě se na to vyprdne a půjde přes úder. Že to je jedno, co budete dělat, že on se to pokusí ukončit. No ale když půjde přes ten úder, já mu zlomím ruku. Já mu chytím a zlomím mu ji. No tak uvidíme. Tak co, Kubo, blíží se nám čas ke konci, co tomu říkáš dneska? Mě se teda kluci hrozně bavili. Jo, tak jako já děkuju, já konkrétně za sebe děkuju za pozvání. Děkuju tady děkuju s mým týmem a zbráku, že jsme dorazili. Co, Kubo, závěreční slovo? No za mě to bylo skvělý, já bych klidně nechal dneska rozloučení na našich hostech. Tak to byl pomalu Snakesy a Dolary Plzňako. Děkuju, že A pojďte říct ještě něco na závěr, kluci, oba dva. Tak já, pane Soukup, jako kdybych tady byl tichý společník, tak bych hlavně zapracoval na té pornografii. A to silně, jo? Silně bych zapracoval na pornografii. Pane Soukup, a já bych mohl dodat, až budete mít volný čas nebo o víkendu někdy, tak bych vás moc velice rád naučil kudlanku nebo nějaký stříkům. Stavím se v Plzni. V Plzni se neudělám. Tady budeme otvírat v Praze školu, a můžete být mým žákem. Děkuju. Hele, ale s tím pornografií to nepůjde, protože v televizi celostátní se pornofilmy vysílat prostě nesmí. To by byla raketa, to by byla taková pokuta. To bychom... Ani kreslený. Bohužel, to se dá vysílat přes internet na různých těch, ale bohužel v celostátní televizi to nejde. No. Je mi líto, nesplním. Dobře. To, že se stavím ve fitku, možná splním. Hezký. Tak jo, kluci, děkuju. A kdyby jsem ještě mohl poprosit, pane Soukup, jestli máte nějaký známý, jakoby... Pošlu vám do fitka. Ne, já bych se chtěl zeptat a poprosit, jestli máte třeba nějaký známý v Hollywoodu, kdybyste mě tam dostal, jakoby natočit tam nějaký pořádný kung fu film. No hele, nemám. Čekyče. To není tak jednoduchý, Hollywood tam chce každý. To nebude tak jednoduchý, ale můžeme na tom zapracovat. Každopádně, hele, díky, kluci, byli jste bezvadný. Díky.